Pojď, hele, pojď, máš to, máš to. Dobrý. Morine, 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 pojďte k nám, pojďte k nám. V podstatě po měsíci nic nedělání jste natočili další písničku. No, byl to ten krásný, ta krásný. Já to ani neumím vyslovit, krásný pocit, no, každému bych to přál. Bylo to náročné natáčení? Bylo to, hlavně jako psychicky, jo. Že prostě začátku jsem tam byl sám, ale pak přišli kluci, takže už to bylo v pohodě. V začátku šlo o nohy. No, tak tyhle ty natáčení, to je vysperkovaný, jo. Tak díky. Aha. Vážení spoluobčané, 25. února 1984 vydáváme svou novou píseň, která oslavuje buržoazní styl života jménem Milionář. Tato píseň bude dostupná po celém Československu a také na platformách západního typu, jako jsou Spotify a YouTube.